Ahoj, vítej u onderové bleskovky. Taky se těšíš na nové rozšíření do hry Frostpunk? Tak zrovna dneska, těsně před pěti hodinami nebo tak nějak, vydali teaser na nové rozšíření, na nové DLC do skvělé hry. A ten zapeklitý název, který to doteď mělo, takový kódový, se změnil na On the Edge. Takže máme možnost se aktuálně těšit na toto nové rozšíření měl by být někdy v létě, což je už docela brzo. A co je hlavní, pokud máte a ten Season Pass, který vlastně do Frostpunku dekoupit, tak ho automaticky obdržíte tohleto DLC. Pokud nemáte, tak ho budete moct pořídit přibližně za 13 euro, což je aktuální teda informace. Navíc je teď na Steamu na Frostpunk sleva, takže pokud jste tuhleto skvělou hru ještě nehráli, tak máte možnost si ji nyní pořídit se slevou v akci a zároveň pokud si pořídíte tedy ten Season Pass, tak tohleto nové DLC obdržíte velmi brzy a k tomu zdarma, respektive v rámci toho Season Passu. A to by bylo všechno. Zatím čau čau, zdraví Der.